Vítejte ve světě KST Fantasy. Na místě, kde se o tomto světě dozvíte informace, historii a lore. Jmenuji se Petr Janečka a děkuji za vaši pozornost. Pokud byste uvážili, hoďte na mě odběr a like, protože za každý z nich vyroste v prvosvětě strom. První série KST knihy. Historie procesů tvorby prvních KST knih, obsah jejich děje a inspirativní literatura, která na mě měla vliv. Tak jo, natáčí se. Dobře. Zdravím všechny lidi, kteří tady přišli se podívat na tento, co jsem před chvilkou založil, YouTube channel KST Fantasy. A vytvořil jsem tento channel za jediným účelem, a to je sdělit všem, kteří mají nějaký čas úplně zbytečný, kteří tady přišli, aby se něco dozvěděli o nějakém KST Fantasy. Tak jsem moc vděčný za to, že tady můžete být a nechci mrhat vaším časem. Takže kdo chce odejít, ať odejde. No, ale ti, co tu zůstali, tak pokračujeme. Chtěl bych uvést první sérii, první epizodu a chtěl bych mluvit v první sérii o tom, jak jsem psal první 3 knížky, jak jsem začal, kde to vůbec vzniklo, nějaké fantasy tvorba a více vám řeknu už teď. Takže začátky, jo? Budu tady mít prezentaci, takže pro ty z vás, kteří se díváte na video, tak budete vidět prezentaci a další obrázky a nějaké věci. A pro ty z vás, kteří to máte jenom v uších a děláte nádobí, tak děkuji, toho si cením, protože tohle dělám já hlavně. Takže jaké byly moje tvůrčí začátky, jo? Jak jsem k tomu všemu přišel? Moje tvůrčí éra měla několik ér. Takže můj tvůrčí začátek začal v roce okolo roku 2009, kdy jsem začal psát, co? No komiksy, že jo? Já jsem si kupoval vždycky v obchodě takové ty malé sešitky A6kové a tam jsem kreslil obrázky. A k těm obrázkům jsem dal bubliny. A do těch bublin jsem psal obsah. Psal jsem, co ti lidi říkali, chtěl jsem psát komiksy. A to mi bylo nějak 8 a 9 roku. Jo, takže jsem byl malej týpek, který psal komiksy. No a těch komiksů jsem napsal jeden takový menší kufříček a do toho jsem to vždycky ukládal a teďka mi to tam leží někde ten kufříček s těma komiksama. Jo, takže jsem psal hodně komiksů. No a ty komiksy byly inspirované filmama, které jsem jako děcko viděl. Okolo svých 9 let jsem poprvé viděl film Pán prstenů od Tolkiena ve filmovém zpracování Petera Jacksona a pak třeba Letopisy Narnie a tak dále. A tadyhle ty 2 díla na mě měly obrovský vliv a já jsem si řekl, ty blaho, takové fantasy jde vytvořit, tak jsem si řekl, udělám komiks fantasy. Tak jsem dělal komiksy a pořád jsem črtal a načrtával a furt jsem kreslil dokola. Což mi vede k tomu, že o rok později, tedy 2010, když mi bylo 10, tak jsem z těch komiksů pomalu zešílel, protože jsem zjistil, že nestíhám kreslit tisíce obrázků na každou stránku, abych k tomu mohl dát prostě nějaký text. Protože jsem měl více myšlenek a málo prstů na to kreslit. To ještě nebyla umělá inteligence, nebo byla, ale já jsem ji neměl. Takže já jsem jakoby postupně z těch sešitků, komiksů, jsem předělal obrázky na text. Jo? Takže to bylo pic to text, image to text a dal jsem to prostě do těch sešitů A5kových. Jo? Takže z A6 jsem přešel na A5 a z komiksů se staly první příběhy. No, a co jsem tak psal?
Když jsem zjistil, že mám hodně těch myšlenek a nestíhám to kreslit do těch obrázků, tak jsem to začal psát. A psal jsem takové malinké příběhy. Pár jsem jich dokončil, ale to mělo tak třeba 12 stránek, 20 stránek. Některé měly třeba 30 stránek, ale ty jsem nedopsal. Jo, takže fakt jsem dopsal tak asi 3 takové příběhy, které měly více než 10 stránek. Takže to bylo takové rozmanité a psal jsem všechno. Psal jsem psychologické myšlenky nějaké ze současnosti, nějaký fiktivní příběh o šikanovaném chlapci. Psal jsem zkušenosti ze svého života. A pak jsem psal detektivky ze současnosti. A byla tam velká míra brutality a krve v těch mojich příbězích. Bylo to takové až polohororové, takže jsem prostě chtěl tak psát, no, tak jsem tak psal. A pak jsem třeba dostal slohovku v češtině, tak jsem taky psal různé příběhy a to mě motivovalo napsat pak pro sebe nějaký příběh na sešitek. Jsem to vždycky nakreslil nějakou hezkou obálku a tak jsem si pohrával s myšlenkou, že jednou napíšu nějakou knihu. No, takže potom, co jsem psal ty detektivky, tak jsem se rozhodl, že napíšu příběh inspirovaný Lvím králem a napíšu příběh, který bude více drastický a napíšu ho o zvířatech. Byli tam nějací jaguáři a nějaké takové věci. A do tohohle příběhu se vmíchalo pomaličku fantasy. Tu knížku jsem nedopsal, takže ta už je někde v šuplíku, který vyhozený. No. Podívám si, co to mám tady. Nemám to tady. Napsal jsem knížku, no, měla asi 40 stránek, nevím kolik. Napsal jsem knížku, která se jmenovala Agranův deník. A třeba moji malí bráchové to strašně rádi čtou. A byla to knížka o šikanovaném chlapci. A tu jsem úspěšně mohl jako vytisknout v tiskárně a dát tomu nějaké ty obálku a tak. Ale to byl takový pokus. Pak jsem nahrál i audioknihu na CDčku, si pamatuju. Těch 50 stránek, co to mělo. No, akorát kromě toho jsem fakt jakože nikdy nedokázal více toho dopsat do konce. Takže potom, co jsem se tak dotkl toho fantasy, tak přišla třetí éra. A to bylo v roce 2011 a 2012. Jo? A to byla éra fantasy. První dokončený rukopis, který měl více než 100 stránek, takže tož jsem na přelomu svých 11-12 let začal psát. Takže psal jsem to na sešity A5 školní, které jsem spojil dohromady, slepil, jo, a dal jsem tomu nějakou svoji obálku, kterou jsem si vymaloval a napsal jsem, že to vydalo vydavatelství a vymyslel jsem si vydavatelství a vymyslel jsem si různé názvy toho a tak dále a tak dále. No a tím se dostáváme k tomu rukopisu a jak z toho vznikla ta knížka, ta první knížka. Takže, a ten rukopis se pak jmenoval Kronika Siltemnot. A tak vznikla zkrátka KST vlastně, no. Takže, tu knihu jsem tvořil od roku 2011 do roku 2016. A v roce 2011 jsem teda, jak už jsem zmiňoval, začal psát na základní škole rukopis. Já psal jsem to o přestávkách, někdy i v hodině. A byl jsem s tím strašně fascinovaný, si pamatuju, když jsme jeli k babičce do Stěbořic, tak jsem to psal v autě, když to písmo bylo klikaté, ale to bylo ono, to bylo to fantasy, to bylo to správné. No, a psal jsem o různých prostě andělech, démonech, psal jsem o duchovním světě, strašně mě to zajímalo. A nikdy mi netáhlo takové to klasické fantasy, jo, jako jestli tam jsou nějací obři a orkové a nevím, něco, skřeti a všechno. Ne, to jsou normálně lidi, ale střetávají se s duchovním světem. A tahle myšlenka mě strašně fascinovala. Protože jsem četl knížku Síly temnoty z roku 1997 od autora Clintona E. Arnolda. A tam mě fakt zaujal. Jo, tam byla ta prvotní myšlenka, kterou jsem chytl a tak jsem svůj rukopis původně pojmenoval úplně stejně. Pojmenoval jsem to Síly temnoty. A to mi pak později došlo, že stejný název, to je docela blbé, kdyby to mělo. Takže
později jsem to přejmenovával furt ten rukopis a tak dále. No a pak přišel rok 2013, kdy jsem ten rukopis dokončil, mělo to přes 100 stránek, hodně stránek to mělo. A tak jsem si řekl, hele, s tím tady nic nedělám, takže to budu to muset přepsat do počítače. Abych to měl elektronicky, že jo? Takže jsem to přepisoval. No a jak jsem to přepisoval, tak jsem samozřejmě zjistil, že to, co jsem napsal, není úplně ňoňuňo. Tak jsem pokračoval v psaní a rozepisování toho tématu, toho děje. Celé jsem to pozměňoval. Takže to prošlo hodně brutální změnou, všechno jsem to pozměnil, takže z toho původního rukopisu originálního zůstaly akorát taky jména a možná nějaké lokace a tak. Takže pořád jsem to měnil a tam jsem právě v tom roce to pojmenoval Kronika sil temnot, aby to nebylo síly temnoty, protože to už existovalo. To jsem si vyhledal, že Kronika sil temnot ještě neexistovala, takže to se mi zalíbilo. No, někdy v tom roce mi jeden známý dal přečíst knížku Tvůrčí psaní od Markéty Dočkalové. Takže od tam jsem taky načerpal nějaké informace o tom, jak dopsat knihu do konce, nějaké triky, hmaty, chvaty, jak se přemoci a pokračovat v psaní. Jo. Takže to byly takové informace, které se mi hodily do tohoto dopsat. No a tu knihu jsem potom dopsal konečně v roce 2016, kdy se mi podařilo přes jednu známou to taky skorekturovat do jisté míry, protože to byla taková spíše zběžná korektura. Ta známá se s tím dala hodně práce, takže za to jí i takhle děkuju. A jak víte, tak měl jsem tak jako 12 až 16 roku, takže moje gramatika a stylistika a všechno možné tak podle toho vypadalo. Takže i když už ta knížka vydala, tak pořád to dýchá takovou, že to psalo nějaké děcko. No a tu knížku, jak už jsem říkal, tak jsem ji dopsal a dokončil a mohl jsem ji ve Frýdku místku v tiskárně objednat pár kusů, takže jsem jakoby dokázal tu knížku vydat. No, tak jsem ji porozdával zdarma, pár jsem jich prodal. Nic jsem z toho samozřejmě nevydělal, ale to nebylo business. Jo. To mělo být jako, že jsem vydal knížku a tak to byl takový začátek. A z toho jsem pak byl hodně nadšený, což mě pak vedlo pokračovat v tom světě, v tom psaní a v tom všem možném. Takže takhle mi to chytlo a bavilo. Takže tohle je historie úplně té prvotní knížečky. A ta prvotní knížečka je prostě normální příběh bez nějakého většího lóru. Jenomže v pozdější době jsem přemýšlel nad vším, co jsem tam napsal. A už při tvorbě té druhé knížky, která se jmenuje Růvy, o které bych měl další epizodu, tak tam už jsem použil ten lore, který jsem trošku utvořil v tady té první knížce. Jo? Takže ten lore budu rozebírat v jiných sériích, takže ten lore tam bude. A teďka si řekneme, o čem ta kniha je. Ta Kronika sil temnot, jo? Ta první knížka. Takže je to žánr fantasy, jo? To je jasné. A je to vlastně, pojednává to příběh několika lidí, kteří jsou zasazeni v tom KST světě. A o tom světě právě budu mluvit později. A jak jsem říkal, jak jsem přepisoval z toho rukopisu do počítače, tak se ten děj výrazně měnil. Pořád se to všechno měnilo. A například na konci té knížky tam je drak v horách a ten drak měl být obyčejný normální drak a ti hrdinové ho měli přemoci a mělo to být super. Ale to nějak extra nesedělo do té mojí vize toho, že to není klasické fantasy, že tam pobíhají nějací orkové a všechno, ale že je to normální svět, jak ho známe, který je prolnutý duchovním světem. Takže ten drak
jsem potom přejmenoval na fyzickou schránku, materiální schránku ve dračí podobě pro temnotu Dor-Hadas, což je padlá hvězda. A to je materiál pro další prezentaci, pro další sérii. Takže jenom předem řeknu, že tahle ta část mojí dnešní prezentace epizody má spoilery, takže kdyby někdo projevil zájem si to přečíst, aniž by věděl, co se všechno stane, nějaké základní body, tak doporučuji tohle přeskočit. Tak. Takže pro začátek k tomu všemu, jak ta knížka začíná, jaké tam jsou postavy a tak dále, jak ten příběh je zasazený v nějaké časové lince, tak tohle je vlastně jakoby špička ledovce. Je to prostě chodící bod, který stojí na... Je to jako strom, který roste z velkých kořenů. A ty kořeny jsou velký prequel, když to tak řeknu, k tady té knížce. A ten prequel není nikde vydaný, není to nějaká kniha, ale je to prostě ten lore, který jsem v pozdější době tvořil. Takže vlastně k většině postavám, hlavně těm králům, jo, konkrétně tam vystupuje král Dryfin, tak on pochází z rodu Geritů, což vlastně je dlouhosáhlý rod, který sahá až do jisté doby, o které budu mluvit v jiné sérii. Takže vlastně k tomu králi a jak se tam všechno stalo, ty věci a takhle, tak k tomu je velký nevydaný prequel. Takže mám tam promyšlené nějaké věci, zápletky, rodokmeny a historii a letopočty. Takže když to uvedu do té situace, jo, tak byl tam místní král Dryfin, který byl král Sildské říše, což je říše na severovýchodě kontinentu. A ten Dryfin měl syna a dceru. Dcera se jmenovala Lionézie, byla to tedy princezna a jeho syn se jmenoval Dor. Ale ten Dor byl pak obviněn z vraždy vlastní matky, takže byl vyhoštěn. A během toho, co byl vyhoštěn, tak se stalo to, že Silta byla v ta situace, když to vezmeme, tak Silta byla pod nájezdami, pod útlakem nájezdů Pelgramonu, což je nepřátelská říše Silty. A tato říše Pelgramon se nachází v sopečné oblasti na dalekém západě kontinentu, takže z druhé strany. No, oni přijížděli a plenili vesnice, vypalovali a dali nájezdy, ničili jim úrodu a kradli všechno. Takže stalo se, že pohybujeme se kolem roku 1474 AGS, což je po velkém propadu. A to vysvětlím v jiné sérii. No a během jednoho z těch nájezdů se stalo, že rodiče jistého Paola, což je hlavní hrdina, jeden z hlavních hrdinů této první knížky, tak jeho vlastně rodiče zemřeli během toho vpádu Pelgramonu v té vesnici, protože byli vypleněni a vypáleni. No ale Paola zachránil jeho bratr Phil. No a tak ti dva se prostě dostali z hořícího domu, jako jediný přežili. A ten Paolo zůstal prostě nehybně na místě, zatímco ten jeho bratr Phil, protože byl trošku zkušený v boji, tak se vydal pronásledovat toho člověka, který zavinil, že zhořel jejich dům. No, nicméně, v tu dobu zrovna přijelo královo vojsko a osvobodilo tu vesnici a pomohlo těm lidem. A Dryfin byl zrovna čerstvě v emočním stavu, kdy vlastně vyhnal svého vlastního syna. A když viděl Paola ležet prostě na zemi, tak si řekl, toho si musím vzít pod svoje křídla. Zjistil, že je to sirotek, tak si ho vzal do svého města, do své citadely a tam ho vychovával jako svého syna, což se později také uskutečnilo, a sice, že král Dryfin si adoptoval Paola. Pak zjistil, že má bratra a tak toho bratra přihlásil na víc svých královských hraničářů. Takže ten Phil mohl využít svoje bojové schopnosti a naučil se lépe střílet z luku.
a byl vlastně ve službách krále. No, uběhne pár let a král Driffin chce odpovědět na tu vlastně přicházející válku Pelgramonu, kdy se z těch nájezdů pouhých stane fakt skutečná hrozba jako války, kdy bude táhnout armádu. No, tak se Driffin rozhodne, že dobije jedno město, které se jmenuje Angkor a je hluboko v lese, a to se rozhodl, že mu bude sloužit jako perfektní strategický bod v tom lese proti přicházející armádě, což znamená, že Pelgramonci můžou do Silty se dostavit pouze skrze lesy, anebo severem, kde je ledové moře a ostrovy a oni nejsou moc dobří plavci stejně, takže jediná cesta je fakt přes ty lesy. No a když král táhne tou armádou, tak táhne přes jistou vesničku, která se jmenuje Fordest. No a v tom Fordestu je knižní záběr na mladého chlapce, který se jmenuje Rúvi. A o tom je vlastně celý druhý KST díl. Druhá knížka. No a právě tam je zmínka o tom, že ten Rúvi, ten chlapec, potká princeznu Lyanezi, která vlastně celý svůj život nějak vyhlíží nějakou, aby se dostala prostě z té citadely a chce být na čerstvém vzduchu, chce zažít nějaký adrenalin a chce být, vidět prostě armádu a takhle. Takže potká tu Lyanezi tam. No, během toho tažení, ve kterém táhne i ten adaptovaný Driffinův syn Paolo, tak Paola unese jeden démon. Je to vlastně orel. A ten orel se jmenuje Razor. No a to bude v jiné nějaké epizodě, uvidíme ještě. To není důležité. Nicméně, Razor byl vyslaný jistým správcem, kterému se říká vládce světa, jedním z vládců světa. Ti byli celkem 4 nebo 5, teď si nejsem úplně jistý, jak jsem to vymyslel. No a ten vládce světa se jmenuje Murkin. A to je takový mocný démon, který slouží Mirkitanovi, což je vlastně ještě někdo vyšší. No a právě funkcí těch vládců světa, mezi kterými patřil Murkin, který vyslal Razora, aby unesl Paola, tak Murkin, jeho úkol a úkol jeho kompliců byl přivést zpátky pradávného boha, dejme tomu, jednomu z bohů z temnot, padlých hvězd, tedy Dorchadas, a konkrétně Lohikarma, což je vlastně drak. Jo? A ten, když jsem říkal, že je rok 1474 AGS, což je po velkém propadu, tak jakmile se stal velký propad, o tom budu mluvit v jiné epizodě, tak při tom propadu ta Lohikarma, ten drak, vlastně ta hvězda, která kdysi pradávně vládla a dělala boha na zemi, tak se propadla dolů spolu s ostatními 7 bohy a zrovna tato temnota tak zůstala trčet v horách, v Černých horách na severu. No a úkolem vlastně těch vládců světa, toho Murkina, je, aby přivedli toho jednoho boha zpátky, aby opět vládl na světě. No a proto ten démon Razor unese Paola, který je adoptovaný králův syn, a Razorovi se podařilo už vlastně omámit a přivést k tomu drakovi krále Driffina a taky jeho syna Dora, který byl vyhoštěný. A vůbec všechny panovníky všech možných zemí na světě, tak bylo potřeba, aby jejich krev byla obětována, aby prostě osvobodili toho draka. No, a aby získali tu krev, tak právě Razor unesl Paola. No jenomže se stalo, že se to střetlo s vůlí tvůrce, což je jakoby Bůh nad všechny bohy. A on vlastně má svoji vůli. Jo? A on viděl právě toho Paola a vybral si právě toho Paola, aby ho podrobil zkoušce,
zdáli tedy uposlechne tvůrce a půjde po jeho cestě a tím zamezí vniku opět toho starého pradavného boha té temnoty, a nebo zdali selže. No a tak tvůrce vyslal svůj hlas tvůrce v podobě lva, aby zastavil toho démona Razora, a tak Razor byl donucený pustit člověka Paola do lesa, který se jmenoval Les oklamání. No, takže ten Paolo se vydává na cestu, kterou mu určí jeden posel, dejme tomu anděl, tak on se s ním vlastně střetne a řekne mu jeho úkol, což je, že Paolo má u sebe totiž jeden nadpřirozený objekt, ke kterému přišel, a to je lahvička syté vody. A tato lahvička je jeden z posledních odkazů na nadpřirozený duchovní svět před pádem. Jo, protože před pádem všichni lidé žili společně s nadpřirozenými bytostmi, ale po pádu vlastně zanikly všechny možné nadpřirozené bytosti a zůstali pouze lidé a reálný svět, protože se rozdělili všechny možné světy. No, a tak Paolo dostane úkol tu lahvičku vylít do řeky, což je jakoby symbol toho, že se musí zbavit jedné z posledních nadpřirozených věcí, objektů v tom světě, které zbývají. A tak Paolo se teda vydává tím lesem oklamání, kde podrobuje různé zkoušky, démoni se ho snaží nějak chytit, svést, má tam nějaké pokušení a tak se snaží ho tak odvrátit z té cesty. A ještě je větší problém, že ta řeka, do které to má vylít, tak je hned vedle Černých hor. Takže je to taková, ta knížka vlastně popisuje cestu toho Paula, který vlastně jde po cestě vylít to do té řeky, která je vedle Černých hor. Takže vlastně Paolo je na té cestě, no a knížka taky popisuje další nějaké lidi z té Silty, kteří se ho rozhodnou hledat, což je jako Lianezie, jo, která se tam nějak pak ztratila, jeho bratr Phil a jistý Mr. Hit, jo, který je vlastně učitel a který věří v tvůrce, je to takový mistr. Tak, takže vlastně ta knížka je o cestě, pokušení, svodu a vytrvalém hledání tvůrcovy vůle, přičemž všechny ty postavy v příběhu se střetnou s bytostmi dvojsvěta a trojsvěta, což je rozdělený duchovní svět. Tak, a teďka vlastně ta knížka končí uzavřeným koncem, polouzavřeným koncem, a to je, že vlastně Paolo uspěje, všechny ty zkoušky projde a dostane se vlastně do bodu, kdy vylije tu lahvičku syté vody, tím se zbaví jedné z těch posledních věcí nadpřirozených, které jsou na světě, a vrátí se do Nitry. Ten vlastně drak, ta Loikarma, se zase zpátky spadne do podzemí a Paolo vlastně se vrátí do města Nitry, což je královské město Siltské říše, a po smrti svého otce, protože král Dryfin obětoval svoji krev, tudíž drak ho sežehl spolu s jeho synem Dorem, tak vlastně Paolo je jediný nástupce trůnu, takže jak přijde, tak má korunovaci. Tak. A tohle byl vlastně ve zkratce obsah té knížky. A jenom chci říct, že ta první série tady těchto videí tak bude pojednávat o teda těch prvních knížkách KST Fantasy. A v 4. epizodě bych se rád věnoval nějaké literatuře, kterou jsem četl a která mě postupem času, jak jsem to psal, tak která mě inspirovala a kterou bych rád doporučil. Takže toto bylo prozatím všechno. Vidím, že jsem to stihl za půl hoďky, takže budu se vás zase těšit u druhé epizody.